To je hrad Kokořin, že? Jo. Já už ani nevím, jak se ty hrady jmenují. My teď chodíme lidi furt po nějakých hradech. To vypadá dobře. Vypadá to hezky. Máme takové štěstí vždycky, že nemáme komentovanou tu prohlídku. Takže si to můžeme takhle v klidu pro vás natočit, ať z toho něco máte. To je taky nějaký ten lovecký sál. Je to hezký, ale... Jako... Já jsem tady proti tomu, jo. Určitě vycpávat zvířata, to v žádném případě, to se mi nelíbí. No, jen tak pro zábavu, aby si to mohli vlastně vystavit, že? Jakože trofeje. No, to prostě se mi nelíbí, no. A tak v té době to bylo hodně, jakoby, in. Prostě ten, kdo měl doma víc trofejí, tak byl větší king, no. No, no, však to se v té době jenom lovilo. Tak jdem nahoru. Ještě vám tady ukážu lidi, jak to vypadá tady z toho okna, ale ta halma, to vypadá taky hezky. Ke zdobení krásné. No a takhle to vypadá tady z toho Kokořína. Vlastně ten Kokořín je postavený na skále, takže na hodně dobrém místě. Takový nedobytlý hrad. Jdem nahoru. Tak teď vcházíme na půdu. Na půdu toho hradu. Si zase připadám lidi, jak na nějakém urbexu. Já už jsem se tak prostě do těch urbexů vžil, jo, za tu dobu, co natáčím, za ty 2 roky, nebo 2,5, že si připadám i teď, jako bych prostě byl někde v terénu. Jako je to tady malinké, no. A to je všechno, to je ta půda. Jo, takže lidi, hrad Kokořín vypadá takhle. Vám to ukážu, jo. Takhle vypadá ten hrad Kokořín. Není moc velký, jo. Stojí to 120 korun na osobu. A jako... Jo, super to je, jo. Uděláte si vyšláp a pro lidi, co mají rádi historii hrady, tak je to super, jo. Ale nečekejte od toho, že je to něco velkého, jo. Je to prostě malé, malinké to je. Tady jsou nějaké artefakty dochované. No, dochované ne, rozbité, ale tady jsou třeba knížky, jo, dochované. Ty si myslím, že budou původní. Vypadají aspoň tak, jestli to nejsou nějaké atrapy. Ale myslím, že ne. Jo, jako nikdy nevíte. Oni třeba můžou říct, že to je původní, ale... Kdo ví, jo? Nemusí být. Asi nemůžete věřit všemu. No, to jo, vypadá, že jo. To je naše. Jdeme dolů. Toto jsem vám chtěl ukázat ještě. To je taková truhlice. A zároveň vlastně to sloužilo jako gauč na sedání. Jo, tady. Ten zámek, ten vypadá hezky. Tady toto je ta první část, jo. To je asi, podle mě, tato část je asi nejkrásnější, že? Si myslím. Tady toto mě zajímá, jestli toto je atrapa, anebo opravdu ty pušky byly tak velké. O, to se mi nechce věřit. To by museli 2 chlapy jako nosit, ne? Nebo jak to nosili, nebo drželi? Nebo možná to sloužilo jako nějaká snajpera, kdo ví. Ještě takhle ukážu ten lustr. Jo, ten vypadá krásně. Ještě takhle z druhé strany. Vám to ukážu. Ještě... Když už jsem tu, tak vám ukážu zrovna takhle ten stůl. Jo, a teďkom... Dívejte na to. Nádhera. To je krása úplně. Jestli to je původní, tak to je prostě drsné. Ty malby
Jsou taky podle mě původní, ale těžko říct, jo. Já tak nějak tomu všemu nevěřím. Ono hodně těch věcí je po rekonstrukci, jo. Takže hodně věcí původních není, ale oni vám třeba řeknou, že to původní je, jo. Přitom tolikrát vidíte, že tam ta rekonstrukce nějaká proběhla. A toto je prostě ten sál, ten nejkrásnější. No a tady tou cestou budeme do té věže. A ta věž se nachází tady za rohem. Ale proč jsou tady ty lana? Asi, aby to drželo ten hrad, aby nespadnul. A víš, co je nejhorší? Že mi to tam hodně není uvěř, že to myslím vážně. Já vím. Jo, a dívejte, takhle to vypadá nádherně. Nádhera toto. Ale do té věže taky půjdeme. Jo, však tam jdeme teďkom do té věže. Ale jako fakt vypadá krásně, no. Takový pohádkový hrad. Vůbec nevíme, jestli se tu něco natáčelo nebo ne, protože my jsme to našli úplně náhodně, jo. My jsme teďko měli, směrujeme na Karlovy Vary a teď vidíme hrad Kokoři, no. Tak první co bylo, jo, jdeme se tam podívat. No, šli, ale samozřejmě to byl vyšlap jako prase. Jo, takže aspoň pro mě, protože já jsem teď najel stovky kilometrů. Takže jsem už jenom z toho řízení vyřízený a ještě do toho jsme museli šmatlat tady miliardu schodů. Protože jdeme teď ještě z toho hradu Houska, jo? Takže jsme byli na jednom hradu a teď jsme hnedka na druhém. Tak bylo tak na sebe. No, on to tak navazuje na sebe. Tak lidi, jdeme se podívat tady nahoru do té věže. Lidi, teď jsme v prvním patře té věže. Tady můžete vidět, jak to vypadá z toho prvního patra. A ještě nás čeká tady takový menší vyšlap nahoru. A to bude to nejvyšší místo, co tu je vlastně. Jo. Tak potom stáma, ježiši, bacha, je tam schod. Jo. A pak mrkneme dolů stáma. Tak lidi, toto je ten největší vrchol tady toho hradu Kokořína. Jsme to vyšmatlali. A tady je ta spodní věžka. Nádhera. Jo, co víc si přát. Krásný den. Málo lidí. Ještě bez průvodce chodíme, takže ještě vlastně. No, bez průvodce. Jo, no. Jo. Tam krásný výhled. No, tu dnes jsme přišli. Tak jo, lidi, toto je všechno pro dnešek.